Takže já jsem tady se trošku porozhlédl po tom publiku a vidím, že v něm sedí lidé, kteří se jako odborníci otázkami diskurzu zabývají, ale sedí tady i to, čemu se trošičku hlubě říká laická veřejnost, to se skoro omlouvám za ten výraz, a zkrátka lidi, kteří mají k tomu teorijním diskurzu trošku dál, abych to řekl nějak obyčejně jednoduše. A tak jsem jaksi postaven před nelehký úkol mluvit takovým způsobem, který by uspokojil částečně obě části publika a ani moc neurazil ani tu jednu, ani tu druhou. Což je v podstatě úkol Maruškovi vzhledu pro jahody a já se ho tedy ujmu s tím, že chvíleme to budu zlehčovat a omlouvám se té diskurzivněji zažrané části publika za to, že to možná bude znít chvílemi banálně a naopak té části publika, která se tolik diskurzem nezabývá, se zase omlouvám, že občas vypustím nějaký termín, který možná bude znít trošku exoticky. Tak. Práce Stanislava Holubce se oficiálně jmenuje Návrat do Evropy a jeho nepřátelé. Zobrazování českého 20. století a okolního světa ve veřejných diskurzech v letech 1990 až 1997. Jiný a prostější název této práce by mohl být České pohádky o dobrém a zlém čase, o dobrém a zlém prostoru. Co totiž Stanislav Holubec jako výzkumník dělá? Bere si do rukou české týdeníky z let 1990 až 1997, převážně středního proudu, takové ty časopisy, jako které některé vycházejí až do dnes, že jo, ten reflex, respekt a tenhle ten styl časopisů, doplňuje některými časopisy non-mainstreamovými, ať už spíš z té levé části politického spektra, to znamená tiskem komunistickým, nebo z pravé části politického spektra, tam jde především o tiskoviny republikánské ve smyslu svátkových republikánů. A tyto týdeníky on analyzuje z hlediska toho, jakým způsobem vnímáme sami sebe jakožto kolektivní nějakou identitu a zároveň, jak vnímáme své okolí, tedy všechny ty, co jsou vedle nás a nejsou námi, všechny ty ne my. Jednak před rokem 89 a jednak po něm. Omlouvám se za to, jestli říkám některé věci, které tady možná už v sofistikovanější formě zazněly přímo ze standových úst, ale já předpokládám, že jste tu práci mohli číst, takže si myslím, že před týhle pouze auditivní prezentaci neuškodí, když některé věci zazní ještě formulovány jinak. Nože, ta otázka tedy je, jak jsme vnímali sebe a své okolí před rokem 89 a po něm. To znamená například, jak jsme vnímali první republiku, jednak před tím převratem a jednak po něm. Nebo Habsburskou monarchii, západní Evropu a tak dále. To znamená, jak časové segmenty, to byla ta Habsburská monarchie, první republika, jak jsme vnímali sebe, tak ty prostorové momenty, západ a Evropa, nebo východní Evropa, Rusko a tak všechny ty entity, o kterých tady jste nahovořil. To je takové jako základní schéma, které se tam neustále v té práci opakuje. Já to mluvím, protože jste ji pravděpodobně neměli v ruce a ta práce je psaná takovým jakoby stylem cik-cak, cik-cak vždycky. Habsburská monarchie před 89, a zrovna ne, teda první republika před 89, po protektorát, před, po. Jako, a to vytváří potom určité nějaké sdělení té práce. Proto já tak jako podrobně mluvím o tom, jak je ta práce strukturovaná. Obecně o ní lze říci, že je faktograficky velmi nabitá. Obsahuje obrovské množství pečlivě zdokumentovaných ukázek,
veřejného diskurzu, zejména mediálního. Standa používá velmi často v tom textu slovo veřejný diskurs a já si myslím, že by se vyplatilo někdy rozlišovat přeci jenom mezi diskurzem veřejným a mediálním. Samozřejmě nejsou to vzájemně disjunktní množiny, neboli částečně se pojmově překrývají, ale někdy má smysl to rozlišovat, protože si nemyslím, že jsme se na sebe, svoji minulost a své okolí dívali v té době vždycky jenom tak, jak to prezentovali tehdejší týdeníky. Díky tomuhle tomu pohledu dospívá jako výzkumník k čemusi, co bych nazval třídně citlivou analýzou. Abych uvedl zase nějaký konkrétní příklad, autor je schopen velice přehledně, jednoduše a jasně formulovat, co má na mysli, když říká, že třeba v tom dominantním diskurzu byla první republika v 50. letech vnímána, byla první republika v 50. letech vnímána očima dělníků, kdežto v 90. letech v tom dominantním diskurzu byla vnímána očima středního stavu. Potom se můžeme přijít, nebo jestli je to pravda nebo nakolik, ale zkrátka jsou tam takovéhle jednoduché, jasné formulace, jejichž jasnost je předností, jejichž ovšem jako binární vyhrocenost někdy možná malinko by mělo větší smysl jí trošku otupit. Je to tedy jakýsi, jak jsem to tady sám pro sebe nazval, třídně ukotvený faktografický perspektivismus, nebo metoda, vidíte, já nejsem historik a nechci ani politolog, takže nechci předstírat, že jsem jedno nebo druhé, já jsem lingvistický antropolog, takže to vidím, jak se očima analýzy jazyka. Je to tedy metoda, kterou já jako nehistorik nazývám historiografický strukturalismus. O němž ne náhodou Stanislav tam na jednom místě velmi pěkně hovoří a právě proto, aby se od něho trošičku distancoval, jakožto od sklonu, přirozeného sklonu lidské mysli, štěpit svět v opačné kategorie, dichotomizovat ho na to dobré a zlé a zkrátka neumět se pohybovat na té hranici. Ta práce ovšem se sama tohohle z toho hříchu tak trochu dopouští. A jak se ho dopouští, k tomu se dostanu za chvilinku. Co je třeba na té práci, ještě budu chvilku mluvit o tom, co považuji za její velké přednosti, co je třeba na ní zajímavé. Některé ty jevy, které jako superamatérský politolog, neboli nepolitolog, ale přesto se ke mně dostalo, že existuje cosi jako dlaždicový efekt, politologové v publiku nefackujte mě, jestli to říkám špatně, neboli, tak jak jsem to pochopil, dlaždicový efekt v té geopolitice bylo cosi jako skutečnost, že každý stát, když si ho promítnete schematicky na šachovnici, tak když to bude stát na černém poli, tak s těma sousedníma státama, s těma bílejma, na těch bílejch polích nebude mít spíš dobrý vztahy a s těma černýma, který se naopak bude spojovat proti svým bezprostředním sousedům. No. Jako nemáme tady obrazovku ani nic jiného, tak to vykládám takhle super zjednodušeně. A aspoň tak, jak jsem to já svým amatérským způsobem pochopil. A to není celkem nic nového ani zajímavého a určitě to možná bude z mnoha různých hledisek překonáno jako schéma. Nicméně, co je zajímavé, je to, že Standa vůbec vlastně činí něco podobného v tom prostoru, jo, tam jako kdyby docházelo k jakémusi chvílemi dlaždicovému efektu, s těma samozřejmě výjimkami, to je jasné, to víme. A zároveň totéž činí ve zpracování toho času. A tam už mi to přijde zajímavé a vlastně inovativní. Jo? A tam ta práce, ona je to její síla i slabost. Teď mluvím o té síle.
Čili tato geografická, nebo chcete-li geopolitická metoda analýzy prostoru je uplatněna i na dějiny, na čas. A tak vzniká jakási časoprostorová matrice, inklinující k jakémusi skutečně šachovnicovému nebo mírně černobílému vidění, i když autor jako sociolog, a teď jsem se teda dozvěděl, že historik, se od těch příliš binárních schémat samozřejmě distancuje, ale přesto se to tam neustále vrací. Jakože před rokem 89 bylo takhle a potom to bylo takhle a vlastně je to furt stále stavěno na těchhle z těch diskurzivních kontrastech. Jestliže jsem to nazval sám za sebe jakousi metodou historiografického strukturalismu, tak bych čistě jako antropolog možná doporučil podívat se na knihu Marshalla Salince, která se snaží smířit strukturalismus a dějiny, protože strukturalismus měl veliké problémy v tom, jakým způsobem uchopit vývoj nějakých jevů v časové lince, neboli snaží se smířit synchronní a diachronní perspektivou v knize, která se jmenuje Historical Metaphors and Mythical Realities, je tenká a velmi zábavná. To bych možná doporučil jako takovou, jako také v principiálně strukturalistickou perspektivu, kde přeci jenom jsou ty přechody jemnější a možná bych si troufl i arrogantně říci, trošku sofistikovanější. No, dál ještě k těm některým bodům, které mě zaujaly v samotném textu. Jeden sociální vědec, kterého pan Holubec cituje, napsal: po roce 1989 se stal obdiv v první republice téměř povinnou součástí veřejného diskurzu, stejně jako v odborných pracích. To, že se stal téměř povinnou součástí veřejného diskurzu, zní nám, kdo jsme se tady sešli, pravděpodobně všem jako truismus, jako něco zcela samozřejmého, ale to, že se tak dělo velmi mohutně a často i v odborných pracích, je podle mě okolnost už daleko zajímavější. Že zkrátka je to dokladem toho, že jistá vědomá i nevědomá makrodiskurzivní schémata, nebo chcete matrice, jak jsem to nazval předtím, ovlivňují i to, kdo by je měli v vozovkách nezávisle analyzovat. No. Toho si je samozřejmě autor velmi dobře vědom a já za velikánskou přednost té práce považuji to, já jsem byl teda požádán, abych se vyjádřil přímo k práci samotné, tak tady proto jí tady tolik známkuju, ale samozřejmě, že jiní čtenáři budou mít jiné známkování a jiné postřehy, jo? Tak tohle berte to jako můj subjektivní vhled do té věci. Tedy podle mého soudu velikou předností té práce je právě to, že do značné míry díky té své metodě historiografických a geografických matric překonává toto omezení. Že zkrátka ona neustále komparuje perspektivy různých aktérů sociálních, kolektivních, často teda spíš, nebo řekněme, diskurzivních aktérů a neustále staví vedle sebe a tím, jak si uniká výtce, že stojí jenom na jedné straně nějaké pomyslné ideologické nebo politické barikády. Já jsem říkal, že v tom vidím velikou sílu té práce, ale samozřejmě zároveň je to i její velká slabina, protože vzdor bohaté dokumentovanosti toho, co se v té práci tvrdí, by autor přesto, nebo co v té práci tvrdí, by autor přesto mohl být poměrně snadno zpochybněn námitkou, kdyby mu někdo řekl, no a tak ty ukázky konec konců, to jsi vybíral ty, že jo, tak
Ono se to tváří všechno, jakože to tak je hrozně objektivní, zapadá to do sebe, jsou takový šachovnice, na které se díváme z dálky a vyzobávaný z různých politicky protichůdných zdrojů, ale tu finální podobu té šachovnice, ty příklady konkrétní, ten diskurzivní matroš, abych to řekl úplně jednoduše, to je, že si použil zrovna tenhle ten příklad z toho reflexu a ne zrovna tenhle ten jiný, to je přeci tvůj příspěvek. Jo? A jiný autor by to mohl vybrat jinak a ten obrázek by možná byl trošku jiný. A z toho důvodu jsem přesvědčen, že té práce by prospělo, kdyby v ní bylo explicitní přiznání autorovi ideové pozice. Ta ideová pozice, kterou určitě každý z nás má, říkám, já oceňuji tu snahu o sugestci objektivity, ale to je hrozně riskantní strategie. Jo? Ono to je jakoby ze všech úhlů pohledu, ale chybí mi tam to explicitní přiznání a já se na svět dívám takhle a možná, že to je tím nějakým způsobem ovlivněno. Nevím, jestli z obavy, že by ta práce byla nařčena, nevím z čeho, ale já si myslím, že by to naopak posílilo. Protože tahle tendence k té sugerované objektivitě, protože v tom diskurzu skutečně těžko hovořit o nějaké tvrdé objektivitě, se tam projevuje dvojím způsobem. Jednak kompozičně, neboli způsobem výstavby, o tom jsem právě mluvil, a jednak jazykově. Autor neustále používá autorské my, říká. V naší analýze jsme dospěli, nic, to je jako individuální volba, ale je to tam konzistentně, tam skoro všude a zapadá to do sebe. A já z toho trošku cítím jako snahu ukázat i té ošklivé pravici, že když si tohle to přečtete, tak musíte uznat, jak strašně vy jste byli ve výhodě a jak my jsme byli v nevýhodě. Jo? A ona to je pravda, to jako proti tomu, ale jak to říci? Abych uzavřel tuhle pasáž, ta přiznaná autorská perspektiva by tu pravdu neoslabila. No a z toho při jemnější textové analýze stejně jde cítit, kde se autor nachází. A ta práce se hrozně dává záležet na to, aby to maskovala. Já si myslím, že to vlastně pro hloupějšího čtenáře je dobře, protože ten to sežere i s navijákem a chytřejšího to odradí. Jo? Dobře. Tak. Práce by totiž prospělo, nevím, celá řada diskurzivních příkladů a přispělo by ní přidávat k těm příkladům tu a tam víc analýzy. Já vedu jeden krásný příklad, který tam Standa uvádí. Nádherný, to je pro učebnice teorie diskurzu. Pojem předmíchovská republika, jakožto označení první republiky, byl velmi frekventovaný v českém diskurzu před rokem 89 a po roku 89 zcela zmizel. A to v diskurzu zase veřejném i odborném. A potom to ještě není tak zajímavé, zajímavější to začíná být ve chvíli a zase Standa Holubec to tam ukazuje, že ve slovenštině naopak se ten pojem uchoval. A zase v obou diskurzech. Jo? A to je tam jenom řečený. No tak samozřejmě, že my víme asi tak jakoby proč. A kdyby tam byla ta jedna věta, protože to vypovídá, jak říkají Angláni, it speaks volumes, jo, to vypovídá tolik o vztahu k nějaké zdánlivě společně sdílené minulosti nebo jenom částečně společně sdílené minulosti. Myslím, že ta jedna věta by tam prospěla. A ten text je stále psaný takhle, že jenom fakta. Je to vlastně teorie budovaná z diskurzivních faktů. A přesto je to teorie. Tak, tolik, ježišmarja, to já jsem v polovině, ale bojte mě časově, už nezbývá tolik času, takže se budu.
blížit k závěru. Že vše je demonstrováno na příkladech a jak jsem říkal, je to teorie budovaná pomocí konkrétních příkladů, teorie vystavená z diskurzivních faktů. Ale přesto přes svou fakticitu zůstává teorií, jejíž perspektiva je nějakým způsobem třídně i ideologicky ovlivněná. A je dobré tohle nějakým způsobem i zdůraznit. Bylo by konzistentní přiznat, a v tomhle tam bych autorovi doporučoval jakýsi ideologický coming out. Potom, tady se zase, jo, tím svým geometrickým pravidelným členěním do binárních protikladů, že to a to, co, jak to bylo viděno před rokem 89, a ta stejná věc, jak byla viděna po roce 89, tak tímhle s tou tendencí, která tam je furt, to je opravdu jako šachovnice, práce nechtěně dichotomizuje dobu před a po převratu a esencializuje listopad, nebo rok 89, pokud se nejedná o Českou republiku, jako zlom všech zlomů střední Evropy. No. A jako ne, že by to byla nedůležitá chvilka, jo, ale vlastně ta práce je jako celá se to, jako když nějaký pomyslný pojmový hřebík zabudnete do nějaké pojmové mapy a všechno se to točí jenom kolem toho jednoho čepu. Nemyslím si, že to je úplně... Jo, je to chytrá, analyticky jakoby hezká strategie, ale zároveň jako je mohutně zkreslující a možná by tam stálo za to víc zdůraznit, že jsi si toho vědom, že to, jakým způsobem tahle perspektivální akce zkresluje ten textový výsledek. Taky si myslím, že by práci prospěla aspoň kratinká pasáž o terminologii užité pro dané epochy. Dobrá, můžeme tomu říkat postkomunismus, někteří antropologové tomu říkají postsocialismus, já se vůbec do těchto sporů pouštět nechci, ale jako o tom jsou samozřejmě se knížky, jestli to je to nebo ono. Ale tyhle ty pojmy přeci zase nejsou neutrální, jsou to vlastně kondenzáty nějakých ideologémat a je dobré alespoň se zmínit o tom, že si autor vědom toho, co s čtenářem dělá, když nazývá tu dobu jenom nějak a ne nějak jinak. A i proto je ostatně dobré přiznat svoji politickou barvu. Co platí o času, co jsem tady řekl, totiž jakási esencializace roku 89, jakožto zlomu všech zlomů, platí ale i o prostoru. Já si myslím, že by té práce, já vím, že už je napsaná, takže omlouvám se za knížecí radu ex post, ta práce je fakt velice zajímavá, všem vám ji doporučuju a navzdory mým kritickým výtkám, jak si myslím, že je opravdu pozoruhodná, obrovsky nabitá fakticitou, ale dobrá, řeknu hloupou větu, kdyby vznikala ještě jednou, možná, že by stálo za to zahrnout aspoň Rakousko. Jo? On není prostě jenom rok 89, kolem něho se všechno točí. A není všechno jenom postkomunistická Evropa. Já vím, že tam máš i Německo, Západ a tohle z toho, ale třeba ta jedna závěrečná kapitola, kterou si potom rozesílala mailem, ta předposlední tuším, Soku a tak, tak ta je s jednou jedinou výjimkou teritorie východního Německa, je prostě se věrně drží tomu postkomunistické teritorium. A tam já vlastně cítím prostorově obdobu toho rok 89 před ním. Jo? Jako obsesi úplně tímhle s tím. Proč ne? Ale je to dobrý třeba jak zdůvodnit, nějak to něčím podepřít. Já si myslím, že už asi vyčerpávám čas, ne? Takže jsem vás chtěl ještě obšťastnit nějakou jinou teorii diskurzu, která možná některé z těch problémů, které jsem tady načetl, řeší, ale to si nechám pro sebe. Tak děkuji, že jste to vytrpěli.